Ani špatným počasím se nenechali odradit sportovci v Dolním Benešově. Železný Prajzák hledá mezi závodníky skutečně železné jedince. Letošního 7. ročníku se účastnilo přes 100 amatérů i profesionálů. Jednalo se o triatlon. Plavání 200 metrů. Na kole 25 km a 4 km běh. Závodníci se pořádně zapotili, měli ale velikou podporu přihlížejících, kteří celý závod jistili v suchu a v teple. Špek nám připravilo počasí, ale byla dost náročná. No, vidíte na závodnicích, že jsou ocelí od bahna, takže letos byla náročná trať. V cílové rovince byl potlesk právem zasloužený. Organizace super. Počasí bohužel, ale kdo doběhne, tak ten vyhrál. Bála jsem se, že voda bude studená, ale byla perfektní. Kolo bylo bez problému, nejhorší byl běh. Ten nemám ráda, ale tak jsem cíli, tak jsem ráda. No, hlavně to bylo mokrý a nebezpečný, no. Jinak v pohodě. Organizace závodu je vždycky skvělá, že jo? To dělá Martina a Čaba, tak není co řešit. Důležité bylo podat výkon a být spokojen sám se sebou. Takže ještě jednou, přípravy, mokro, zima, náročná trať plná úskalí, pak už jen to pravé vítězství. Z Dolního Benešova, Nikol Gábová.